Ahoj, moje jméno je Liana, toto je dom. A my tě vítáme u WhatsAppu pro tento týden, tentokrát z Nitrobloku před krásnou instalací k siluetě Night Jogger od Adidas Originals. Hneď na začiatok tu máme výbornú správu pre teba aj tvoju peňaženku. S jarou sme sa dočkali aj čas na jarné upratovanie a tak sme pridali desiatky produktov do zľav až 60%. Rád bych ti pripomnil akci, ktorá sa bude odehrávať dneska tady ve Vnitrobloku, práve k zmiňované siluete Night Jogger. Bude tu jídlo, pití, spousta soutěží, kde môžeš získať práve pár zadarmo a taky nejaký překvápko. Takže určitě dodáš od 6 dneska Vnitroblok. No a pokiaľ nemáš dneska možnosť staviť sa do Vnitrobloku po svoj pár Night Joggers, určite sa pozri u nás na web, nájdeš tam 8 rôznych zaujímavých colorways. Nyní nájdeš online in-store 3 nové colorways modelu Stan Smith od Refa Simonce. Jde o to, že nahodili texturu legendárních siluet od Adidasu na klasické steny a vypadá to dost zajímavé. Takže určitě si koukni na naši prodejnu anebo na náš e-shop. Jihoafrický retailer Shelf Life sa spojil s Adidas Consortium na modeli ZX4000. Na prvý pohľad ide o možno jednoduchý dizajn, ale z vnútornej strany ho oživili takým oranžovým paternom. Releaseujú túto sobotu, ale na release sa môžeš zaregistrovať už teraz. 24. což je tuto sobotu, se můžeš těšit na další kolekci Adidas by Alexander Wang. Akorát tam bude jenom footwear, ale nemusíš zoufat, protože se to dost povedlo. Takže se koukni na naše sociální sítě, jak to vypadá, a 24. nakupuj. Designera Samuela Rosa možno poznáš vďaka značke Coldwell, možno ho poznáš jako internistu z Off-White, alebo možno ho poznáš vďaka spolupráci s Murakami. My jsme právě radi, že takéto velké jméno a jeho spolupráci s Oakley najdeš aj u nás na webu. Pro milovníky ACG máme skvělou zprávu, protože očekáváme velký drop věcí, kde bude fakt spousta, hromada, úplně strašně moc různých věcí, trička, kalhoty, určitě nějaký bundy, možná třeba i nějaký doplňky, takže zase sleduj náš Instagram, Facebook, tam se dozvíš, co všechno novýho bude. ASICS naskakuje na trend hybridných modelov a model Gel Kayano 5 v OG farebnom prevedení skombinoval so Souls Gel Quantum 360 a ty ich nájdeš v pár kuskoch stále ešte online, tak určite neváhaj. Další sobotu se můžete těšit na další Yeezy 700 V1 barvě Analog. Sice vychází teda až další sobotu, ale už teď jsou na releases, takže se můžeš přihlásit a třeba získáš svůj pár. Děkujeme, že si nás dopozeral až do konce. Doufáme, že se dneska večer vidíme na eventě. Určitě taky nezapomínej dávat odběr, like, sdílej tohle video, napiš nám nějaký hezký komentář a zvoneček. Zvoneček, klasika, už to poznáš.